Bachelorette Country Ladies Třebíče. Jejich vystoupení, další jejich vystoupení uvidíte při poslední vystupující dechovce, která přijela z Chotěboři. Dechová hudba mažoretky, to k sobě krásně patří, ostatně taková je hudební skuteč ve všech svých podobách. Hudba na každém kroku, každý den a jenom pro vás. Nyní už pokračuje vystoupení dechového souboru základní umělecké školy J.N. Filcíka z Chrasti. Hrát a zpívat vám bude pod vedením kapelníka pana Švadlenky. Vítáme je ve Skutči, jsou nám dobře známí a vždy je tady máme rádi. Krásnou zábavu, pěkný den vám všem.